Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak najít a následně pěstovat glowberries v Minecraftu. Glowberries je unikátní potravina, která byla do Minecraftu přidaná s patchem 1.17. Glowberries mohou být sbírány na jeskyních liánách a následně poté i vysazeny. Glowberries taky mohou být použity k rozmnožování vašich lišek. Chcete-li glowberries sklízet, jednoduše na ně klikněte pravým tlačítkem. Jsou zde dvě možnosti, jak glowberries můžete najít. První z nich je Lush Cave Biomes, který se nachází v podzemních jeskyních komplexech. Pokud chcete tento biom najít, hledejte ve svém světě tyto stromy, stačí už následně jen k tomuto stromu přijít a začít kopat pod sebe. Někdy může chvilku trvat, než se k tomuto biomu prokopete, tak mějte trpělivost. Druhou možností, jak glowberries najít, je hledat v opuštěných dolech. Zde se nachází tyto zapomenuté bedny, v kterých je určitá šance, že glowberries najdete. Glowberries můžeme také pěstovat, stačí je ze spoda zavěsit na jakýkoliv blok, což vám vytvoří takovou tu liánu. Nyní je potřeba, aby tato liána měla pod sebou aspoň dva bloky místa, aby měla následně kam růst. Po zasazení můžete počkat, až vám glowberries vyrostou, anebo použít bone meal pro jejich rychlejší růst. Toto by bylo pro video vše, společně jsme si ukázali, jak najít a pěstovat glowberries, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.